Jak se jmenuje? Teodor. Malinko, bojí se Teodorek, že? Je to Teodorek? Podívej. Je to Teodorek a je rychlý jak se vině. Roňasko by se pojít na Teodorka. Takový Teodorek je to. Ne, tam ne. Ne, ty máš kamošku. Happy. Nebuď proti mě. Jo. Ježíš, jak prchá po schodech. On je zvyklý, když jdeme nahoru, už do bytu, tak on bude ještě jako štávat. Já se na to vykašlu. To nezná Bobek, víš jak? Mali, nehraje si s tebou, to není parťák pro tebe, že? Januško, co to je za miminko? Ťažko, ale. Co to je za miminko? Až bude mít 3 roky, tak bude úplně klidný, to je. Je ještě moc chytré.